Ježíšku. Jelikož jsem byl letos opět hodný a na hotelu se vždy choval slušně a spořádaně, tak bych si k letošním Vánocům přál vyhrát všechna derby v nadcházejícím roce. Ke čtení Dynamo bez frází, novýho maskota Dynama, stolní kalendář Dynamo na rok 2023, začátkem března pohár pana Masaryka, lupeny na film Navždy za Dynamo, aršit známe Dynama, vyřadit Spartu v playoff a samozřejmě titul. Díky, buď kámoš a dej do toho červeno-bílý srdce, tvůj Sébach.